Dobar dan, dobrodošli. Nakon završenih razgovora između zvaničnika Republike Srbije I Češke Republike, pristupit ćemo potpisivanju bilateralnih sporazuma. Dobri den. Po ukončenom jednanju pristupimo k podepisovanju bilateralnih dohod. Pragski tribunal nedavno vydal zprávu, ve kterém vyslovuje podezření z válečných zločinů kosovských politických představitelů. A myslím, že kosovský premiér na to konto rezignoval. Dovolte mi vyjádřit, byť osobní, ale o to silnější mínění, že stát, v jehož čele jsou váleční zločinci, nepatří do společenství demokratických zemí. Prezidentovi česky, je to můj prezident, tak na českým jazyku. Takže já nejsem diktátor. Mimochodem, když jsem byl v Knesetu, tak jsem říkal, já nejsem diktátor, bohužel. No, takže to, co můžu udělat, je, že až teď budeme mít, a to je asi tak za měsíc, poradu nejvyšších ústavních činitelů, tak se zeptám, zda by bylo možné, aby se toto udělalo. Protože jsem rád, že pan ministr Metnar už prohlásil, že je chyba, že byla uznána Kosova, tak ten asi bude na mé straně. A jak to bude na straně druhé, to se za ten měsíc uvidí. Imamo dobre odnose sa NATO-om, dobru saradnju. Uvijek ćemo takve odnose gledati da gradimo u budućnosti, da nam se ne bi ponovila 99. godina, ali rane srpskog naroda iz 99. godine nisu zacelele I danas sve je teško da pronađete bilo koga ko razume sve to što je NATO 99. godine radio, bar ne ovde u Srbiji. Zdravíme. A jsem rád, že I naši ministři mají bilaterální setkání. Nicméně ještě krásnější bude, když prostor pro tato setkání bude permanentní. Koji jsou I unapred pripremljeni, veoma je važno za... Dakle, ovo je moje obećanje vama, dragi češki prijatelji, da ću se I lično baviti svakim problemom, zato što želimo da dolazite u većem broju u našu zemlju, želimo da ulažete još više. Vlada I predstavnici državnih institucija, dve zemlje, cenjeni